A začneme bike sharingem. Ten odstartoval v minulém roce, kdy fungoval jen ve zkušebním provozu. Lidé si mohli vypůjčit 60 kol na zhruba 10 stanovištích. Odkládat je pak mohli v zóně o rozloze 2,5 km čtverečních v centru města. Letos budou ale podmínky trošku jiné. Statutární město Liberec získalo dotaci ze Státního fondu životního prostředí na 100 kusů mechanických kol, včetně 70 kusů pevně zabudovaných stojanů pro dvojkola a 22 kusů mobilních stojanů pro čtyři kola. Loni vycházelo z analýzy dat výpůjčka na jedno kolo 3,2x, tudíž pro letošní rok ty kusy jsou navýšený. Radnice chce letos upravit také zónu, kam se kola budou moci odkládat. Rádi bychom, aby ta zóna 2,5 km čtvereční na odkládání byla daleko menší, aby vlastně vzniklo daleko víc určitých malých zóniček po městě a nutilo to ty lidi, kteří si půjčí kolo, to vracet zpátky buď do stojanů, anebo do tady těch předem určených míst. Letošní rok je bike sharing pro Liberec opět zkušební, a to od dubna do října. V tomto období chce radnice vysoutěžit dodavatele na delší dobu. Začneme zároveň vybírat dodavatele na celých 5 let dalších, kde by už těch kol mělo být do budoucna daleko víc.